Holky, dáme si rychlovečku na zadek, vnitřní stranu stehen a břišní svaly. První co, trošku rozehřejeme, klasika. Ruce, ramena, kroužíš, nádech, výdech zhluboka, jdeš dopředu z lokty, 5, 4, 3, 2, 1, jdeš zpět, super, 5, 4, 3, 2, 1, překřížíš ramena, nádech, výdech zhluboka, ruce, otevřeš hrudní, svakneš lopatky, rozehřátí kloubů, svalů, nádech, výdech, 5, 4, 3, 2, 1, tak zaměříme se na kyčle. Takže cvičíme trošku na zadek, vnitřní stranu stehen. Ruce za sebe, otevřeš pánev, jdeš na paty, s výdechem, nádechem. Kdykoliv kolena 90 stupňů, podlaha zpátky, střídáš ramena otevřená, hrudník otevřený, ramena tlačíš za sebe, nádech, výdech 90 stupňů. Trošku mobility pro kyčle. Pojď se mnou. 3, 2, 1. Říkala rychlověnka. Pokud potřebuješ, pusti vlastní muziku. 90 stupňů pořád, paty na zemi a jdeš jedna strana. Koleno na zem, druhá noha se nehýbe. Pojď se mnou ještě. 3, jedna strana, pořád. 2, náročnější. A vystřídáš druhá, pojď. 1, 2, 3. Super, jdeme na poslední, kolena 90 stupňů, od kyčle ke koleni, od kolena ke kotníku, ruce před sebe, nádej, výdech zhluboka a jdeme dolů. A hluboko s hrudníkem, pod 5, 4, 3, 2, 1, skvělá práce, vyměníš strany to samé, připrav se a pojď dolů, 5, 4, 3, 2, 1, skvělá. Tak nastavíme časovač a dáme si klasiku trošku na rozehřátí. Půjdeme horolezce, mountain climber určitě znáš. Je na tobě, jak dlouho půjdeme, 45 vteřin. Takže 45 vteřin na rozehřátí. Takže se připrav. Ruce pod ramena. Jdeš do pozice prkna, koleno k hrudníku a jdeme na to. Vlastní tempo, nádech, výdech zhluboka, jdeš pomalu nebo rychle, rozehřátí. První a poslední rozehřátí, 45 vteřin, nádech, výdech. Pak se zaměříme na břišní svaly, zadeček. Nádech nosem, výdech hustý. Pojď ještě, poslední vteřiny. Zapni hudbu naplno, pusti svou vlastní hudbu, která tě pěkně nabudí. A jedeš, nádech, výdech. Jsme skoro tam. 3, 2, 1. Skvělá, takže jsme rozehřátí. Ruce, nožky, bříško. Teď nás čeká 30 vteřin. První, co uděláme, třikrát po sobě půjdeme z klapovačky. Nožky necháme nahoru na zemi. Jdete na záda, znáte. Ruce za hlavou, s výdechem polopatky dolů. Výdech, nádech. Půjdeme třikrát po sobě, 30 vteřin a jenom 5 vteřin pauzička. 3, 2, 1, pojď se mnou. Výdech nahoru, jdeš bez švihu. Výdech, nádech na podložku. A nespěcháš. Pomaličku. 30 vteřin. Horní bříško. Brada nahoře. Mrkni do stropu. A pauzička. Pouze krátká pauza a půjdeme to samé ještě jednou. Nádech nosem, výdech hustý, dalších 30 vteřin, už víš, co tě čeká. Připrav se, 3, 2, 1, pojď, výdech nahoru. Pokračuj. Uf.
horní bříško. Už můžeš zase pustit osolit hudbu. Nejdeš švihem, pořád máš kontrolu nad cvikem. Horní břišní svaly, brada nahoře. Poslední. A vydýchej. Pokud je potřeba, kdykoliv si doplň tekutinu. A jdeme znovu to samé. Připravit se. 3, 2, 1. A jdeme na sklapovačky. Výdech nahoru, nádech dolů. Brada nahoře. Jenom podpíráš hlavu. Podpoříš krk, ať tě nebolí za krkem. Horní bříško, poslední vteřiny. Horní břicho, pojď ještě. A poslední, super. Tak, horní břišní svaly máme za sebou. Teď půjdeme na všechny 4. Ruce si dáte pod ramena, nožky pod kyčle, tak jsme na 4. A jdete, jedna noha, natáhneš nožku, propneš koleni, zvedneš a překrosíš, půjdeš ze strany na stranu. Takže zprava, pravá nožka, půjdeš přes chodidlo levé na stranu a křížíš. Jdeš pěkně přes horu, přes oblouk, nahoru a ze strany do strany. Tak, nějak se nepropadej v bedrech, zpevníš bříško, máš rovné záda, noha jde ze strany na strany a jdeš půlkruh. Jedna noha, 3x, 30 vteřin, připrav se, 3, 2, 1, pojď se mnou. Nádech, výdech zhluboka. Pouze jedna strana, ta samá nožka a dotkneš se podlahy. Chodidlo se dotkne prstíky, nádech, výdech zhluboka. Nepropadej se v bedrech. Rovné záda, ruce pod rameny, nádech, výdech zhluboka. Ještě pojď. 3, 2, 1. 5 vteřin vydýcháme. A jdeme znovu na to. Samá noha, ta samá nožka. Připrav se. 3, 2, 1. A jdeš. Ta samá strana. Ze strany na stranu. Nádech, výdech zhluboka. Ještě pojď, vydržíš. Pokračuj, poslední vteřiny. Už lehce cítíš pálení. Pracuje ti jižďový sval, zadní strana. Zadečku stehen, boky. A už jsme u konce, super. 5 vteřin pauza a půjdeme ještě jedno. Nádech nosem, výdech hustý, pokud potřebuješ vodu, doplň vodu. Připrav se, 3, 2, 1 a jdeme. Poslední, ta samá strana. Vždy jdeme 3x. Pojď ještě, pokračuj. Pouze s vlastní váhou těla. Nádech nosem, výdech hustý a jedeš. Už jsme skoro tam. Jsme skoro u cíle. Pojď. Kdykoliv, jestli máš závaží, můžeš si dát závaží na nožky. Pokud nějaké máš. Konec. Super, teď jsme připraveni. Vyměň nožku, vyměň strany. 3, 2, 1, pojď. Žádné velké přestávky. Krátké cvičení na zadek, na nožky, na břišní svaly. A zvládáš. Žádné výskoky. Nádech, výdech. Tak, pokračuj. Ale i tak se zapotíš. Jedeš. Poslední vteřiny. 3, 2, 1. Super. Vydýchej si. 5 vteřin. A jedeme znovu druhé kolo. 3, 2, 1. Ta samá strana. Pojď. Pokračuj a jdeš ze strany do strany. Nejdi švihem, pořád máš kontrolu, půlkruh. Nádech nosem, výdech hustý a jedeš tempo. Hudba naplno. Už tam budem, už se blížíme k cíli. Nádech, výdech.
sem, výjde hustý, připrav se, 3, 2, 1, pojď. Každá vteřina se počítá tvého cvičení. Nezapomeň, aspoň 30 minut denně, obden, zůstaň aktivní. Nádech, výdech, pojď, a strana. A zase, ze strany do strany, pojď. Nádech, výdech. Už tam bude. Super jednoduché, co? 3, 2, 1. Tak, a teď bude náročnější. To se žádnému klientovi, co mám, nelíbí. Takže půjdeme do prkna, lokty pod ramena, nožky za sebe, rovné záda a jdeme plank, hips dip. To znamená boky do strany. Zapojíš střetila a šikmé břišní svaly. Jdeme 3x po sobě, 30 vteřin, 5 vteřin pauza. Pokud potřebuješ kdykoliv kolena na zem a vydýchej si. Připrav se. 3, 2, 1. A jdeme na to. Ze strany na stranu. Nádech, výdech zhluboka. Jedeš. Nedotýkáš se země. Jdeš jenom kousek podlaze. A ze strany do stranu. Šikmé břišní, střed těla. Lehce ramena. Ale vydržíš. Vydržíš. Skvělá práce. Poslední vteřiny. 3, 2, 1. Pokud je potřeba, doplníš tekutiny, zase pouze 5 vteřin pauza. Připrav se. 3, 2, 1, pojď. Vládáš boky do strany. Pojď, pokračuj. Nádech nosem, výdech hustý, zhluboka. Potřebuješ kyslík pro svaly, pro energii. A už, konec. Super. Krátká pauzička a jdeme poslední kolo, 30 vteřin. Připrav se. 3, 2 a jdeme naposledy. Prkno do strany. A boky, pojď. Nádech, výdech, pokračuj. Posledních 30 vteřin, pak zase dáme nožky. Ještě pojď. Už se blížíme. Nádech nosem, výdech hustý. Poslední vteřiny. 3, 2, 1. Tak, pokud je potřeba, doplní se tekutiny. Teď jdeme na vnitřní stranu stehen. Takže jdeme na podložku, jdeme na bok, na loket, loket pod rameno, vnitřní nožku natáhneme, vrchní pokrčíme a jednoduché. Pouze vám ukážu, takhle z téhle strany kmitáme nahoru a dolů. Takže do prkna, dá se říct do plenku na stranu, loket pod rameno, dlaň na zem, nožka pokrčená vrchní a spodní pouze kmitá. Nádech, výdech zhluboka. Takže připravíš, jdeme 30 vteřin. Jdeme na to. 3, ta samá noha půjde zase 3x. 3, 2, 1 a jdeme na to. Vnitřní strana, pojď. Nic nepotřebuješ. Vlastní váhu těla a kmitáš. Tak, ať cítíš vnitřní stranu stehna. Tak, ať cítíš, jak je zpevněný sval, jak pracuje. Nádech, výdech zhluboka. Vydržíš. Propneš koleno a jdeš nahoru a dolů. Nádech, výdech. Pojď, už jsme tam. 3, 2, 1. Vydýcháš, půjdeme ta samá strana. Zase 30 vteřin. Připrav se. Nádech nosem, výdech hustý. 3, už víš, co ti čeká. 2 a pojď. Druhé kolo, ta samá nožka. A kmitáš nahoru a dolů. Buď si jistá, že máš měkké podkyčlí. A tě nebolí kost, a tě nebolí kyčle. Nádech, výdech a jedeš. A cítíš vnitřní stranu stehna, jak pracuje. Nádech nosem, výdech hustý, pojď ještě.
Žádná sranda, co? Ta samá nožka. Konec. Vydýcháš, super. A jdeme naposledy. To samé, pak vyměníme strany. Připrav se, nádech nosem, výdech, hustý, 3, 2 a pojď. A kmitáš. A jedeš. Nahoru a dolů. Vnitřní strana a cítíš, když se dotkneš vnitřní strany stehen, cítíš, jak pracuje sval. Můžeš lehce cítit rameno, nepropadej se bedrech, bedra nahoru, bedra, myslím, žebra, stranu hrudníku, pojď ještě. A konec. A teď co? Vyměníme strany. Takže se připravíme, jdeme na to. Vyměň, loket pod rameno, vnitřní nožka jde nahoru dolů, připravit. 3, 2, 1 a pojď. A kmitáš. Pouze vnitřní strana stehnen. A pojď. Tak máš vyflexovanou nožku. Nemáš uvolněný kotník. Drž chodidlo. 10 vteřin. Nádech, výdech zhluboka. Pojď ještě nahoru, dolů. Hrudník nahoře. Super. Vydýcháš. 5 vteřin. Teď jsou jak v hospodě někde. Hrudník nahoru, loket pod rameno. 3, 2, 1 a pojď. A jedeme. A kmítáš. A kmítáš. A zase chytneš a cítíš vnitřní stranu stehen. Nádech nosem, výdech ústy. Poslední vteřiny. Konec. Tak, 5 vteřin. Připrav se, půjdeme ještě jednou ta samá nožka, pak se vrhneme na spodní břiško. Takže pojď na to. 3, 2, 1 a jdeš. Nádech nosem, výdech hustý. Pojď, pojď, pojď. Kmitáš, kmitáš. Pořád ještě hrudník nahoře, hrudní kož nahoře. Nepropadej se. 15 vteřin. Ještě pojď. Poslední vteřiny. Pojď, pojď, pojď. Nádech, výdech. 3, 2. Jedna. Super. Teď se vrhneme na spodní bříško. Půjdete na podložku. Budeme zvedat pánev, budeš zvedat pánev, chodidla na zemi, budeš se chtět dotknout stropu, takže nepůjdeš k hrudníku, nepůjdeš zpátky, budeš zvedat pánev rovně nahoru ke stropu, jdeš s výdechem, nádechem dolů, výdech, nádech a je jenom na tobě, jak vysoko půjdeš, můžeš jít 3 cm, můžeš jít 2 cm, 5, ale nejdi švihem. Buď si jistá, že zapojíš spodní bříško. Takže se připravíme 3x, 30 vteřin. 3, 2, 1 a zvedáš pánev. A máš kontrolu. Pánev ti nepadá dolů. Jdeš s kontrolou nahoru a s kontrolou dolů. Spodní bříško. Buď na podložce, tě nebolí páteř, máš měkkou podložku pod sebou. Skvělá práce. Pojď ještě. Jdeš rovně nožky nahoru, chceš se dotknout stropu. A konec. Chodidla na zem, vydýcháš, jenom 5 vteřin. Připrav se, 3, 2, 1 a jdeme znovu. Pojď. Pánev nahoru a dolů. Pojď ještě. Skvělá práce. Pojď ještě. Zvládáš, zvládáš. Pánev nahoru. Pět vteřin. Spodní bříško. A poslední. Tak a jdeme ještě jednou. Nezapomeň, cítíš spodní břicho. Necítíš bedra.
spodní břišní svaly, připrav se, jdeme znovu na poslední tři, zvládneme ještě po dva, jedna a jdeš. Pánev nahoru, nejdi švihem, chci se dotknout stropu nahoře. Skvělá práce, pokračuj, 10 vteřin, 10 vteřin. Super, vydýcháš. Tak, a je trošku bonus na závěr. Zvedneš se pěkně nahoru a půjdeme 10 angličáků. Můžeš jít s výskokem, můžeš jít bez výskoku, takže se připrav. Jdeme 10x, 3, 2, 1, pojď. Poslední. Protáhneme nožky. Půjdeme na podložku. První, co uděláš, pozice dítěte. Sedneš si na chodidla, ruce před sebou, čelo na podložku. Nádech nosem, výdech hustý. Hluboký nádech, výdech, tři. Dva. Jedna. Super. Půjdeme pigeon z jogy. Takže zvedneš nožku, přitáhneš koleno pod hrudník, pomaličku jdeš dolů, protáhneš jižďový sval, kyčle, vnitřní stranu stehen. Nádech nosem, výdech hustý. Tři, dva, jedna, super. Vyměníš nožky, to samé, přitáhneš koleno, kotník pod sebe, jdeš hluboko dolů. Nádech nosem, výdech hustý. Tři, dva, jedna, super, skvělá práce, rychlé cvičení, rychlovka, pokud potřebuješ, můžeš si jít zaběhat, můžeš si dát cvičení ještě jednou, můžeš si dát jakékoliv mé další video, takže uvidíme se příště, budu se těšit.